Tak a Vaneska a její první Vánoce. Je tam stromeček. A koukej, co to všechno dostala moje Vaneska. Co? Skákadlo tady dostala takový krásný. Tamhle stan s kuličkama. A nočník a knížky a válec a hrnce. Panenky, hraček hodně. A tady těch oblečení a další hračky. Vanesko. A řekneš táta. Jo. Ne. Miláčku, uděláš pápa mamince? Pápa uděláš? No pápa, ano. Zlatomí malý. Ahoj. Táta.